Tohle dám takhle. Tak krásný večer, vy nás zatím jenom slyšíte a za chvilinku nás i uvidíte. My vás vítáme u vysílání, jak podpořit polaritu ve vztahu. Jo, jo, dobrý večer. A za chvíli se tady objevíme i my s Richardem a zmizí úvodní obrázek. Takže 3, 2, 1... A jsme tady s váma. Takže krásný večer. Vítáme vás u vysílání, kdy se budeme věnovat tématu vztahu, konkrétně jak podpořit polaritu ve vztahu. A polarita ve vztahu, to je právě ta jiskra, vášeň, šťavnatost. To je to, co způsobuje, že mezi sebou cítíme víc energie, že máme víc chuti do života a že máme víc chuti i jeden na druhého. A zatímco se tady s váma vítáme, tak budeme rádi, když nám napíšete do komentáře, jak nás vidíte, jak nás slyšíte, odkud se díváte. A my se těšíme na společnou hodinku, až hodinku a půl, kdy vám přineseme inspiraci a konkrétní tipy, co můžete udělat pro to, aby to ve vašem vztahu bylo živější, jiskrnější a abyste cítili víc vášně i víc blízkosti ve vašem vztahu. A já ještě nás možná představím s Richardem, kdo nás neznáte. My společně od roku 2003, takže už to bude za rok 20 let, co spolu vedeme semináře a velká část těch kurzů se týká právě tématu vztahu a intimity a sexuality. A naší velkou vášní je pomáhat lidem, aby prožívali ve vztahu víc vášně, víc lásky, víc radosti. A děláme to skrz semináře, legendární retreaty pro páry, což je takový víkendový formát, který vztahy nejenom zlepšuje, ale mnohdy doslova a do písmene zachraňuje. A skrz mnoho dalších formátů kurzů. A právě jednou za čas od nás můžete vidět i takové inspirující video, kde vám přineseme několik tipů. A současně budeme odpovídat i na vaše dotazy. Ty otázky jste nám mohli pokládat už dřív do komentářů a můžete i teď v průběhu vysílání. My se většinou nedostaneme k tomu, abychom odpověděli na každý jednotlivý dotaz, ale určitě, i když neodpovíme třeba ten váš, tak můžete čerpat z toho, co řekneme někomu jinému, nebo odpovíme i na váš nevyřčený dotaz. Každopádně budeme rádi, když nám své otázky budete v průběhu vysílání psát, nebo i svoje zkušenosti, nebo svoje komentáře k tomu, co říkáme. A teďka předám slovo Richardovi, aby vás taky pozdravil. Dobrý večer. Já bych rovnou začal, ty jsi to hezky řekla.
Tady je otázka. Dobrý den všem, jak podpořit jiskru a vášeň v situaci, kdy byl partner nevěrný a vztah je teď z mé strany absolutně bez důvěry. Děkuji. Tak paní nám tady nahrála, je třeba zvednout důvěru. To je úplně jasný, protože bez té důvěry se ta žena neotevře a ty musíš vytvořit takový prostor, aby ona se vlastně přesvědčila, že buď třeba k tomu nedojde znova, anebo tomu dojde tak, jak oni si domluvějí. To znamená, některý lidi mají otevřenější hranice, ale o tom tady asi mluvit nechci. Spíš chci mluvit o tom, že ten partner, který byl nevěrný, tak jednak odešel z nějakého důvodu za někým jiným, to znamená, tam něco chybělo, tak první, co já bych udělal, že bych si uvědomil, aha, takže když mi byl nevěrný, tak to není úplně jenom jeho chyba, ale i moje chyba a můžu si trošku uvědomit, co ten člověk hledal někde jinde. A můžu se ho na to zeptat a můžu to jakoby pak začít dávat víc do toho vztahu, anebo si uvědomím, aha, tohle to tam nikdy dávat nebudu, takže on to vždycky bude hledat jinde, tak si najdu někoho jiného. Prostě to je jako logický a jednoduchý. Ale zároveň já musím toho člověka, nebo když by se teď ptal ten partner týhletý paní, tak já mu řeknu, ty musíš z ní znova vybudovat tu důvěru, když tam to byl nějaký úlet, nebo třeba jste mezi sebou už měli dlouho něco prázdného a něco se teď najednou srovnalo a najednou to jako funguje, tak se teda chci vrátit do toho vztahu, tak musím vytvořit tu situaci, tak aby ta žena byla v větší důvěře k němu. No, ale bohužel já si myslím, že když je někdo nevěrný, tak on nebude vytvářet víc té důvěry, takže nevím, co úplně poradit té paní, možná více zaměřit sama na sebe, víc být jako šťastnější v životě, protože sama se sebou pracuju a najít si trošku víc ten zdroj jako v sobě, než v tom, že je šťastná s tím partnerem. Jo? Protože tady to vypadá, jako kdyby na něj předávala to svoje štěstí. Jako já jsem teď nešťastná, protože jsem v nedůvěře. Jo? Ale tam je ještě spousta věcí v tom životě, který člověk může dělat a je šťastný taky. Jo? Jako, že, tak já k tomu jednou doplním, že to téma nevěry je velký. Jo? To by bylo na jedno velké samostatné vysílání nebo na takový spíš jako víkendový workshop na téma nevěra. Ale co bych k tomu chtěla říct, jakkoliv ta nevěra vychází ze situace, kterou spolu vytváří oba dva většinou. A řeknu většinou, protože samozřejmě se setkáváme i s tím, že jsou partneři, kteří nevěru mají tak nějak, jak se říká, v DNA, jo? Nebo že to je prostě takový jako návyk, nebo že to dokonce patří, já nevím, v některých prostředí, jak kdyby k firmní kultuře nebo něco podobného. Ale řekněme, že ta nevěra vznikla na základě nějakého dlouhodobého hladu ve vztahu, že tam prostě něco chybělo. A teďka mluvím o nevěře, ať už vznikla na straně ženy nebo na straně muže, tak často ta nevěra vzniká proto, že ten vztah dlouhodobě nenaplňoval nějakou potřebu a často taky jeden, ale zpravidla oba partneři něco v sobě potlačovali, něco do toho vztahu nedávali a o něco si neříkali. Jo? Ono je to právě o tom, že my určité svoje pocity neventilujeme, určité svoje potřeby nevyjadřujeme a z toho se ten vztah stává takový plošší a chudší. A ta nevěra, ona většinou odstartuje obrovskou nálož emocí a ve výsledku jsou to právě ty emoce, které když si dovolíme prožít, tak můžou být i tím nakopávačem potřebným. No, ta nevěra je často provázená tím, že jsme v sobě něco delší dobu tlumili. A teď nemyslím jenom ten partner, který je nevěrný, nebo partnerka, která je nevěrná, ale právě i ten, kdo je takzvaně podvedený, podvedená, tak něco ze sebe většinou ten člověk nežil a nevyjadřoval. No, ale nicméně, nezávisle na tom, že řekněme, oba mají nějaký podíl na té situaci, která vznikla, tak to ale neznamená, že by ten, kdo byl podvedený, neměl cítit tu nálož emocí, která většinou s touhle zkušeností souvisí a to je nejenom smutek, ale i zlost, pocit zrady a podobně. A v kostce řečeno je důležité právě i tyhle emoce prožít, uznat je v sobě, dovolit si je prožít v sobě a skrz to se nějakým způsobem uvolnit a pak je to taková cesta znovu budování té důvěry,
která může trvat i delší dobu. Je to cesta léčení těch zranění, ke kterým ve vztahu došlo, a znovu vybudování toho mostu pro komunikaci verbální i neverbální, a aby znovu mohla vzniknout důvěra. Takže je přirozené, že v takové situaci můžeme být ostražití a takový jako vlastně víc uzavření. No a právě ta určitá uzavřenost je tím, co odebírá energii ze vztahu. A když řeknu, že to odebírá energii, tak to odebírá právě jiskru a vášeň. A my jsme tohle vysílání nazvali jak na polaritu ve vztahu, jak podpořit polaritu. A tak já bych řekla něco k tomu, co to vlastně ta polarita je. Určitě vám tohle slovo připomíná fyziku, kdy jste se učili o plusovém a minusovém pólu. A přesně tady odsud je právě název polarita. A já si k tomu tady hledám nápis. Polarita souvisí s jiskrou, vášní a živostí v našem vztahu, kdy proudí energie. A o to právě jde. Protože když mezi námi proudí energie, tak máme mnohem víc životní radosti, mnohem víc chuti do života, mnohem víc chuti na sebe. Na druhou stranu, ve vztazích někdy, zejména pokud jsme delší dobu spolu, může dojít k tomu, kdy máme takový ten pocit, jako že aha, tak teď jsme se už jako odcizili, už to tak jako vychladlo, jak se říká, což může souviset s tím, že už nedáváme tolik pozornosti jeden druhému, ale může to souviset i s takzvanou depolarizací nebo opačnou polaritou. A co to vlastně je? A to je situace, se kterou se setkáváme poměrně často v dnešní společnosti, protože to souvisí i s tím, jak to máme ve společnosti nastavené. A může to souviset s tím, že my v tom životě nebo domácnosti nebo rodině a vztahu zastáváme oba takovou zhruba stejnou roli. Jo, že už to v dnešní době není tak jasně určené, co dělá žena a co dělá muž, nebo jak se chová žena a jak se chová muž, ale jsou nám dveře otevřené všem, do škol, do různých forem povolání a zaměstnání, do většiny prostor veřejného života. A tyhle prostory dřív byly rozdělené na muže a ženy, byly dívčí a chlapecké třídy, byly profese určené ženám, profese určené mužům. Po dlouhou dobu mnoho profesí nebo povolání vůbec nebylo určených ženám. A i ve veřejných prostorech se ženy a muži scházeli většinou odděleně v ženských a mužských skupinách a kruzích. No a jak můžete vědět, tohle v dnešní době do značné míry odpadlo, protože se většinu času pohybujeme v prostoru, kde jsou kluci a holky spolu, kde jsou muži a ženy. A je to i jeden z faktorů, který vede k takzvané depolarizaci, protože kvality, které jsme dříve definovali jako maskulinní nebo femininní, tak se stírají a my zastáváme od všeho trochu. A i to potom může přispívat k tomu, že ve vztahu to takzvaně vychládá, kdy jako žena například, když zastávám hodně těch maskulinních úkolů, tak se můžu cítit taková napjatá, stuhlá, přetížená, vyčerpaná. A na druhou stranu muž, který víc vklouzne do těch femininních kvalit, může třeba zjišťovat, že v životě má pocit, že je bez energie nebo bez chuti do života a podobně. A my se docela často potkáváme v těch opačných polaritách. V dnešní době my se s tím hodně setkáváme s Richardem, když vedeme kurzy pro páry. A není to jako vina těch konkrétních lidí, ale je to jeden z faktorů, který významně ovlivňuje současnou společnost a i vztahy v ní. A na tom, že jako ženy můžeme zastávat všechny možné profese, že můžeme studovat, což ještě před 100 lety vůbec nebylo samozřejmé a tak dále, to jsou samozřejmě výdobytky, které jsou velmi pozitivní, ale my se současně potřebujeme podívat, jak to udělat, abychom to, co je pro nás specifické, nebo to, co nás odlišuje, jako ženy a muže, abychom to neztratili v těch našich intimních vztazích. Protože když se ve vztahu potkáme, kde jsme takový jako zhruba stejní, tak to mezi námi neproudí. A my proto, aby ve vztahu byla živost a jiskra a intimita,
tak my potřebujeme to, že jsme oba odlišní. Takže potom na jedné straně té škály máme vztah, kde třeba partneři říkají, my si dobře rozumíme, my se máme jako rádi, vždycky si o všem hezky popovídáme, na všem se domluvíme, je pohoda a klid. Akorát v té posteli nám to jako nějak moc nefrčí. A na tom druhém, na té druhé straně pomyslné škály by potom byla dvojice, který řeknou, jo, jako máme mezi sebou spoustu šťávy, je tam vášeň, je tam jiskra, sex je vždycky super, akorát v tom každodenním životě si moc nerozumíme, hádáme se, ona je divná, on je divnej, nedokážeme pochopit chování jeden druhého. Což vypovídá o tom, že jsme v některých ohledech velmi odlišní. No a ta odlišnost způsobuje tu vzájemnou přitažlivost v lepším případě, protože zase, když je té odlišnosti moc a způsobuje hádky a nedorozumění, tak my i na základě toho zranění potom se můžeme uzavírat, takže i ta intimní oblast může pokulhávat. Ale je tam potenciál velké vášně. No a ten klíč je, já ti za chvilinku hned dám slovo, ten klíč je vlastně v tom, jak to udělat, abychom mezi sebou měli tu jiskru a současně jsme nebyli jako bytí nebo netrpěli jsme tou vzájemnou odlišností. No, Richarde. No, já chci mluvit o tom, že to, co jsi říkala, ty to určitě platí a po nějaké době se může stát, že i vztah, který byl poměrně hezky polarizovaný, hezky to tam jako fungovalo, bylo to živý, vášnivý, tak po nějaké době může vyhořet na takových těch malých věcech, kterých hádkách, nedorozuměních, věcech, kdy se tak jako prostě upyžláme na těch každodennostech, protože nedáváme prostě prostor tomu, aby jsme ten vztah zlepšovali. Nedáváme jako muži prostor tomu té ženě, a nedáváme tam určitou jako přítomnost s tou ženou, to, že ji sledujeme. A zase ta žena a často dělá přesně jakoby opačné věci, že pořád se snaží vylepšit toho muže a sleduje jeho. A to v nás zase zabíhá do takových prostě koloběhů, že ten chlap je prostě nasranej s prominutím, že my ho furt pozorujeme, jako ženský ho furt pozorujou, furt chtějí nějak něco po něm, teď on ještě víc je z toho naštvaný, už mě dej pokoj, už nechci nic, jo, teď má takový ty prázdný vyhaslý oči, který znamenají, že parkuje někde jinde, hlavně ne doma, jo, v té hlavě je prostě pryč. A ta žena prostě pořád chce napojovat ty chobůtky energetický a furt to chce jako zlepšovat a jeho to strašně štve. A jí zraňuje to, že on zase potřebuje být v tom klidu a v tom tichu a najednou se nám to takzvaně depolarizuje ten vztah. Jo? Že to je takový jako prázdný, není tam nic, prostě nic mezi náma jako není živýho. A to můžete dělat cokoliv, koupíte si super dovolenou v Chorvatsku a letíte někam letadlem a děláte, že si máte rádi a pak jediný, kdy to jako zažehne, když se úplně jako ožerete, teď prostě najednou ležíte v té posteli, strašně si zasouložíte v tom Chorvatsku a nechápete ráno, jak se to jako mohlo stát, no protože jste měli na straně tu svoji kebuli, která prostě ta hlava, která pořád do toho jako kecá, že jo, no teď jsem uražený, teď nejsem, teď tohle nechci, jo, a ta hlava prostě, která je plná těch zranění malejch a neporozumění a nepochopení toho druhého pohlaví a ty snahy jeden druhýho jako vylepšit, změnit, nepřijmout, no tak to nám úplně likviduje vztah. Prostě nepřijímám tě takovou, jaká seš, nepřijímám tě takovýho, jaký seš, to je hlavní problém ve vztahu. Chci tě mít jinýho, potřebuji tě nějak jinak, no, tak to jsem chtěl říct, že tak ty polaritě. Mm-hmm. A vy jste dneska odešli i s nějakou konkrétnější představou nebo takovými praktickými typy, které můžete začít integrovat do svého života, tak jsme pro vás připravili 3 oblasti, na které se můžete zaměřit, který polaritu a tím pádem i přitažlivost a živost ve vašem vztahu mohou podpořit. A ten první z nich, nebo to první z nich, je uvolnění. A to uvolnění, tady vidíte u toho nápisu, že je tam ženská postavička, protože to uvolnění, to je kvalita, která je velmi důležitá pro ženy, aby mohly vstoupit do té svojí přirozené polarity, které bývá hodně spojované s ženským tělem. A já tady ještě musím říct, že když mluvíme o ženských nebo mužských kvalitách, tak je přirozené, že ať už máme ženské nebo mužské tělo, tak máme ženské i mužské kvality. Jo, že to není tak, že žena s ženským pohlavím by měla být 100%
ženská a muž 100% mužský. Vždycky je to v tom životě mix, ale je to otázka míry a většinou nám ženám je lépe v těch ženských kvalitách, protože jsou velmi v souladu s naším tělem. A současně, když v nás je víc těch ženských kvalit, jako v ženském těle, tak jsme přitažlivější i pro intimní kontakt. Jo? Takže tady o tom se teďka budeme bavit. Neznamená to, že musíte tyhle kvality žít vždy a všude a v práci a tak dále, ale kde je chcete mít, je váš intimní vztah. No a když se bavíme o uvolnění, tak tam samozřejmě je celá škála aktivit, které uvolnění můžou podpořit. Může to být tanec, může to být masáž, může to být horká koupel, termální lázně, pobyt v přírodě, na sluníčku a tak dále. To jsou všechno činnosti, které nás mohou uvolňovat. A potom konkrétně ve vztahu, to, co podporuje pro ženu uvolnění, je pocit lásky, bezpečí a přijetí. A tady chci podotknout, že my ženy často sami na sebe pleteme bič a jdeme tou opačnou cestou, kdy se snažíme jít cestou výkonu, dosahování, naplňování nějakých kritérií a to nám obrovsky ubírá sílu a lehkost v našem životě. To nás vede do velkého napětí. Takže tohle je taková specifická instrukce, obzvlášť pro ženy, že je dost důležité na sebe netlačit, nehnat se do výkonu, nedívat se na to, co dělám špatně a kdybych se ještě mohla zlepšit, ale naopak se uvolnit do toho, že jsem v pořádku tak, jak jsem. No a ideálně ve vztahu byste byli s mužem, který vám dá ten pocit lásky, bezpečí a přijetí, což partner může svým chováním podpořit, ale z té druhé části to souvisí i s námi samotnými a s naším vnitřním vyladěním, protože někdy máme třeba z dětství zažité takové neúplně podporující emoční vzorce, které nám nedovolují uvěřit, že by nás někdo mohl milovat. A i když vedle sebe máme toho nejvíc milujícího a podporujícího partnera, tak můžeme mít tendenci ho stále podezírat, že nás nemiluje dost, že nejsme dost dobré. A není to on, kdo nám něco takového předhazuje, ale může to být náš vnitřní hlas, který souvisí s naším dosavadním životem, s naší výchovou a tak dále. Jo, takže není to vždycky jenom na partnerovi, že on by byl zodpovědný za to, jak se ve vztahu cítíme, ale řekla bych, že jako ten lví nebo zásadní podíl na tom hraje naše vnitřní nastavení a čemu my jsme se dříve rozhodli uvěřit o sobě a co nás buď podporuje, a nebo nepodporuje. A pokud zjistíme, že v sobě máme věci, které nás nepodporují, tak je naše zodpovědnost, abychom si uvědomili, že nemusíme žít podle toho scénáře, který jsme dříve převzali za svý a že i ten scénář svého vlastního prožívání můžeme změnit a že to můžeme udělat my sami. Jak to udělat? Tak to do velké míry souvisí s tím, kolik lásky a péče a pozornosti a respektu dokážeme dát sami sobě. Že s takovou lásky plnou pozorností přijímáme svoje pocity, svoje myšlenky, svoje potřeby a že sami sebe dokážeme opečovat, přijmout v tom, co prožíváme a dopřát si to, co potřebujeme. A z toho vzniká taky pocit klidu a uvolnění. A když jsme v takovém rozpoložení, tak vytváříme i ve vztahu prostředí, ve kterém i tomu muži je mnohem lépe a ve kterém on nám pak začne dávat mnohem víc lásky a podpory tak nějak sám od sebe. Jo, protože my ho doslova polarizujeme, aby nám dával víc pozornosti a přítomnosti. A to je to, co zase na druhou stranu nás ženy ještě víc uvolňuje a tak jako rozkvétáme pod tou láskyplnou mužskou pozorností. A jedno podporuje druhé. Ale můj tip pro ženy je, abyste začali sami u sebe. Abyste pochopili, že ta láskyplná výživa je něco, co v první řadě dáváme my sami sobě. A když se to naučíme, když to umíme, tak jednak k sobě přitahujeme muže, který nás podobným způsobem bude mít rád.
ale dokonce se děje i to, že i třeba muž, který dřív mohl být, já nevím, netečný, nevrlý, tak ve chvíli, kdy my změníme vztah k sobě a jsme vůči sobě láskyplnější a pozornější, tak světe div se, on se najednou taky začne chovat jinak a je vůči nám pozornější, respektuplnější, protože my doslova magnetizujeme nebo polarizujeme, aby k nám určité kvality přicházely. A je v našich rukách, aby ty kvality byly podporující a současně je moudré vzít co nejdřív zodpovědnost za to, že pokud máme zkušenosti, které nás nějakým způsobem vysilují, vyčerpávají a drtí, že to může souviset s naším vnitřním nastavením, které máme ve svých rukách a můžeme ho změnit. Richarde, ty jsi k tomu chtěl něco říct? Jo, já to chci potvrdit, protože žena, která je taková jako šťastná, nabitá a živá, tak je hrozně sexy a je hrozně zajímavá jako pro nás, pro muže. Ale žena, která je ustěžovaná, taková jako ubrblaná, prostě taková, která jako furt něco jako vidí nějak to, no to s tou nikdo nechce bejt, to se vyhneš úplně. No a to je právě ten paradox, že takováhle ubrblaná žena právě hledá toho prince, který jako z toho zachrání, ale on ji jako nikdo nezachrání, ona si maximálně najde někoho, kdo ji ještě víc zraní, aby ještě víc brblala, jakoby, že ono se to přitahuje prostě, jo? To je hrozně zajímavý. Ale já jsem úplně otevřená tomu všemu, abych ho přitáhla. A pak bla, na něco si jako stěžuje, jo, to je hrozně jako zajímavý. A pak vidíte ženu, která jako zářivá, je taková v pohodě, dělá věci, které bavěj, je taková vyživená, no, a ta má chlapu, kolik chce, jo, prostě říká, já vůbec nemusím, my známe takovou jednu holku, ta byla taková jako šťastná, živá, vážila 100 kilo prostě, ale úplně nadšená, říkala, já mám tolik chlapů, já chodím tancovat, já prostě jako vůbec nepotřebuji hubnout, co blbnete prostě. A ona byla fakt taková nadupaná životní silou a energií, jo. To znamená, že to vůbec není o tom, jak člověk vypadá, ale co vyzařuje ven. Takže teď nebudu duplikovat to, co si teď ty říkala, jo, že ta žena prostě musí najít ten zdroj jako v sobě, dávat tu lásku sobě, aby byla jako šťastná a nadšená ne z toho, že ji někdo miluje, ale z toho, že ona sama sebe miluje, taková, jaká je, a užívá si vlastně sama sebe. Jo, je to takový jako, a někdo by mohl říct, že to je takový jako selfish, jo, takový jako jenom sebevidění. Ne, to právě u ženy je strašně důležitý. U mužů je to jinak. Jo, muž, který je sexy, to je jiný. No právě my za chvilinku přejdeme k bodu mužů. Já tady pro ženy... já jsem to nechtěl říkat, já jsem chtěl ti to předat. Když pro ženy ještě doplním, kdybyste chtěli víc podpory na cestě k tomu, o čem mluvím, tak já vlastně přesně i v kontextu toho tématu, kdy se potkávám s ženama, který říkají, já bych potřebovala, aby ten muž si mě víc všímal, aby mi dával víc toho, víc onoho, aby se mě líp dotýkal, aby mě víc viděl, aby mě měl rád, tak jsem vlastně přemýšlela, protože já a Richard pracujeme s páry, ale ne vždycky se to povede, aby oba dva ve vztahu měli zájem ten vztah zlepšovat. Jo? Že někdy je to třeba jenom žena nebo jenom muž, kdo řekne, já chci zlepšit vztah, ale partnera nebo partnerku nic moc nezajímá a na kurz jedne chce a tady. Tak jsem přemýšlela, jak podpořit ženy, aby vlastně i ve vztahu ve výsledku dosáhly to, po čem touží. A tak jeden právě, i tohle byl podnět pro vznik kurzu Láska je tvůj zdroj, což je 4-týdenní online kurz pro ženy, kterým budou opět provázet v září. Takže to je tak něco, kam už teď můžete přihlásit a kde můžete během jednoho měsíce projít takovou hodně láskyplnou, i když pro někoho i velmi intenzivní transformaci, která vede i k tomu, že můžete zažívat najednou víc lásky a péče i od druhých na základě toho, že se změnil váš vztah k sobě. Tak to jsme mluvili zatím o té ženské stránce a samozřejmě zbývá doplnit, co to je na té mužské straně, když chceme podpořit tu takzvanou mužskou polaritu nebo mužské kvality. A světe div se, to, co podporuje to mužské v nás, v mužích i v ženách, není uvolnění, není to zaměření na to, abychom se cítili dobře, ale je to pravý opak. A to, co podporuje ty mužské kvality, bývá struktura, disciplína a vede to, tady zase zobrazím i nápis, vede to k pevnosti, zaměření síle na cíl taky.
Takže já ti, Richarde, předám slovo, aby si něco řekl víc k těm mužským kvalitám, a jak je muži ve svém praktickém každodenním životě můžou podpořit. Já bych možná nás chlapi trošičku rozdělil na takový ty hodný kluky, nice guy, a na ty, který nejsou úplně tak hodný, to jsou takový ty motorkáři, bad guy, prostě takovýhle. A každý z nich má jiný způsob, jak podpořit víc té lásky v tom životě. Jo. To znamená, když máte doma chlapíka, který je takovej trochu jako, jak to říct, takový drsňák, který všechno zvládá, je v pohodě, si stěžujete, že on vás necítí, že na vás nemá rád, že vůbec neví jako o vás prostě, že jste důležitý pro něj jenom z nějakého důvodu, tak tenhle muž by se měl zcitlivit, zjemnit, měl by prostě vás nějakým způsobem začít procitovat, pochopovat, měl by si s váma víc povídat a jakoby víc porozumět, že žena je jemný stvoření, který potřebuje taky jako být viděno, cítěno, ne jenom jako sexuální objekt, ale jako duch. No, a jako duše, myslím. A pak máme ty druhý kluky, kteří jsou přesně obráceně. To je prostě hrozně jako zajímavý, že nemůžete radit jako všem stejnou věc, jo. A ty druhý kluci, kteří jsou víc jako hodný a podporující a dělají všechny věci jako dobře a furt se ptají na to, jak mají ty věci dělat, tak tyhle ty se potřebují trošku z toho partnerství malinko jako odpojit a začít dělat ty svoje věci. Zaměřený na cíl, mají se dívat na to, aby vnesli do svého života trochu takových útrap, jo, kterýma umí projít. To znamená sport, box, práce s bolestí, to jsou všechno věci takový jako posilovna. Jo. Prostě vnes tam zaměření, cíl, jasnost a pevnost. Jo. To jsou věci, které chybí tomuhle druhému levelu. A tomu prvnímu levelovi, tomu mačovi, zase tvrdí, chybí srdce. Jo? To znamená, tomu prvnímu potřebuje dát srdce, aby cítil, co dělá, aby měl viděl dopad svých činů, a tomu na tom druhém levelu se říká, to se mu říká druhý level, podle Davida Dady nebudeme to rozebírat, to si podívejte někde jinde na ty naše videa, a tak ten potřebuje prostě takovou jako pevnost a jasnost. A ještě chci k tomu říct, když se podíváte třeba na různý symboly, co je mužství a ženství, jo, tak z toho je to krásně vidět. Ženství, lotos, krásná květina, pramenící prostě v bahně emocí, plovoucí prostě na těch emocích vody, jo, září nádherná, čistá. No a diamant, to je co? To je rozbředlá tuha, která nic nevydržela, pod obrovským tlakem a teplotou toho života, jo, sformovaný chlap, který se nerozpadl, že jo, který se nerozbil, prostě nerozbrečel, něco, ale vydržel a je z něj diamant prostě. Takže chlap vzniká pod tlakem a pod prostě tím ždímáním a těžkýma situacema toho života. A co je strašně důležitý, je, že opravdový chlap, který je třeba na tom třetím levelu, to je už jako kombinace těchhle z těch dvou, on se jako nebojí vstupovat do těch situací, do kterých se mu nechce. Jo, to znamená, tenhle muž má ještě odvahu jít do nepříjemností života. To znamená, když žena brblá, tak jde k ní, zajímá ho, co se děje, je odvážnej. Jo? Spousta mužů ve vztahu není moc odvážných. Žena je nějaká nespokojená, už zmizí prostě. Jo? Žena není moc šťastná, prostě, už je pryč. Prostě. A nebo se tak někdo divně ptá, jak se máš, musí jí takovou uťapat. Jo? Je, ty jsi mi zmizela. A teď jsem zapomněl, co jsem tě říct to druhý. Ježiš, to vypadalo, jako kdyby Denisa upadla někde vzadu za kamerou. To fakt byly hrozný zvuky. Já jsem úplně zapomněl, co jsem chtěl říct. No a prostě ten chlap, jo vím, ten chlap, který se bojí dělat ty věci pořádně, jo, který se bojí do těch věcí vstupovat, to prostě ženu vůbec žádným způsobem nenatchne. To je stejný, jako kdybyste měli doma brouka, vosu, nebo něco takového. Když jako chlap řeknete, ježišmarja, já se bojím brouků a vos. A žena by říkala, no, prostě vosa, skleničku, pum, pum, tam vyhodím, jo. Nebo by přišla k broukovi, takhle by ho vzala do ruky, jo, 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 kopočánek čumláčkový, jo, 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 tu, jo, on mi kousnul, hop, vyhodíme ho a ty úplně, jo.
to prostě není polarita. To znamená, polarita je, že ty se musíš jako nebát, musíš se mít nebát. Nebo lezete třeba do hory jako chlap, jo, a ty ta voda je fakt studená. No tak tam musíte vlézt stejně rychle jako vaše žena, abyste nedělali takový jako voda. No do toho nejdu, to je moc studený. Jo? A vaše žena, když je to trošku studený, hop, a už tam vletí a vy jo? To si můžete myslet a stejně tam vlezete, zakousnete se a jdete do toho prostě, jo? No nic, chlap by měl umět překonávat těžké chvíle, ne, samozřejmě by se měl likvidovat, ale tohle je něco, co je na něm sexy, že on jakoby zvládne ty situace ochrany, bezpečí, jo, ochrana, bezpečí, to je něco, co je sexy pro ženy, přítomnost, to znamená, že ji vidím, že jsem s ní, že ji chápu. A pak ta poslední velmi důležitá věc je, že se jí nesnaží změnit. Chlapi, tohle nikdo skoro nechápe. Vy všichni furt se snažíte ty ženy měnit. To znamená, měla by být víc uvolněná, měla by být víc sexy, teď by tohle sto, tamhle, já mám pro ní připravený program, aby se zlepšila, tady budeš do posilovny, tady tohle sto. Jo? Furt se v hlavě snažíme ty ženy zlepšovat. Oni nejsou dost dobrý, tak my je zlepšujeme. To je naše práce. Chlap s chlapem se má zlepšovat. My totiž nechápeme, že se bavíme úplně s někým jiným než s chlapem. A tu ženu to vždycky zraní. Když ji chceme zlepšit, tak ona cítí, nejsem dost dobrá, nemá mě rád. Ale to vůbec tak není, děvčata. My jako právě proto, že vás máme rádi, tak se vás snažíme zlepšit, ale to je jenom naše chlapské uvažování. A je třeba, chlapi, abyste zvedli polaritu, je nemluvit. Míň mluvit o práci, dát té ženě prostor, aby se vymluvila. Snažit se jí nezměnit, když se tam něco jako děje, protože ona se sama změní. Ta úžasná věc je, že žena se změní sama do té větší krásy. To je jako kdybyste radili kytce, jak má kvést. Prostě tam dám to semínko a zalejvám to. Nemůžu k ní přijít. Prosím tě, kytko, nemohla by si tady jít na kurz jogy, aby si se tak jako uvolnila. Jo? Samozřejmě, že můžeme tvarovat, prostě můžeme tam s nima jako něco dělat, ale to už není ta původní květina. To prostě z toho je cítit, že to je něco jako křivýho a často to prostě neroste tak dobře. Tak, teď jsem toho řekl až dost. Přesně, a já tady ještě teda taky doplním, že když byste tohle chtěli podpořit chlapi, tak Richard bude mít na přelomu září, srpna a září, na konci léta nebo na konci letních prázdnin to začíná, má takzvaný sraz hustých mužů, což je živá akce, živé setkání, fyzické setkání, které velmi podporuje právě sílu u mužů a to je i to, co se nám ženám líbí. Jo? Takže já můžu říct i ze zkušeností mnoha žen, které měly muže na tom srazu hustých mužů, že byly velmi nadšené z toho, jak proměněný se jim vracel. A jinak v té praxi každodenního života dělejte prostě něco, chlapi, co podporuje vaši sílu, vaši odolnost, fyzickou, psychickou. Dělejte něco, kde je struktura, disciplína, pravidelnost, protože to je právě to, co podporuje mužské kvality. Dělejte to, kde se musíte i překonávat, kde musíte opouštět pohodlí a jít vlastně, že jo, já nevím, jít si zaběhat v dešti, v mrazu a podobně, protože to je to, co buduje tu mužskou sílu. A někdy se setkáváme s tím, že, jak říkal Richard, že partnerka je mnohem silnější a odolnější než její muž a to opravdu ubírá hodně z toho vztahu, kdy tam on nemá ten potřebný testosteron a ta žena nemá potřebnou důvěru v něj, aby se mu otevřela a odevzdala. A když ne jinde v životě, tak aspoň v tom vztahu právě tyhle kvality potřebujete kultivovat. Jo? Někdy ženy říkají, tak mi, já nevím, já pracuju ve vedoucí pozici, vlastně musím jako být hodně v těch maskulinních kvalitách v práci a tak dále. Tak si ale dovolte se potom přeladit, když jste doma. Jo? A tam to pustit, tu zodpovědnost, to vedení a dovolte si být uvolněná, odevzdaná a nechat se vést. A když řeknete, že vám to nejde, no tak to zkrátka trénujte, zkoumejte to. Jo? My se můžeme spoustu věcí naučit, ale potřebujeme tomu dát tu potřebnou pozornost. Jo? Když bych vám řekla, že jo, já nevím, ať mluvíte japonsky, no tak většina z vás nebudete mluvit, protože jste se to nikdy neučili, ale kdybyste se začali učit, tak
se ve výsledku naučíte i japonsky. A zrovna tak se učíme těm mužským a ženským kvalitám. Je to i otázka pozornosti a priorit. A já už tady nakoukuju i do otázek, které nám přichází, tak k některým z nich se dostaneme za chvilku. A nebo možná já ještě než, možná bych do toho šla rovnou, než půjdeme k tomu třetímu bodu. A protože to je taková hodně jako polaritní otázka, ji přečtu. A moc vám děkuji za vaše videa, velmi jste mi pomohla. S manželem jsme měli krizi, která trvala necelý rok. Hodně jsme se hádali, obviňovali se a tak dále. Už to zašlo do takové míry, že začal uvažovat o rozvodu. A za 5 minut 12 jsem se podívala na vaše videa a díky nim jsem se začala měnit. Moje chování v různých situacích je teď velmi odlišné od toho, jak jsem se chovala dřív. Manžel je ze mě zmatený, ale vidím, že i on na základě mé pozitivní změny se ke mně začal jinak chovat. Věřím, že náš vztah bude časem lepší a vše bude tak jako na začátku. No ale i navzdory tomu vás chci poprosit o radu. Když jsme se hádali, když jsme měli krizi, tak mi vyčítal, že se mnou nechce spát v jedné posteli a ani nespí, sex vůbec nemáme a ani si se mnou nechce povídat, protože jsem jako jeho matka. Velmi mi to ublížilo. Až tehdy jsem si uvědomila, že jeho chování k nám je stejné, jen s tím rozdílem, že to, co si nedovolí k ní, si ke mně dovolí. A vždy, když ho matka vytočí, tak to odnesu já. Já jeho matku respektuji, ale upřímně ji nemám ráda. Od té chvíle se vědomě snažím být jiná, než je jeho matka a stále nevím, co s tím. I já jsem matka, máme dvě malé děti. Jsem z toho zmatená. Chovat se jako máma k dětem a k němu jinak? Prosím, poraďte mi, jak si ho naspět získat. Jak dosáhnout toho, že mě bude vnímat jako manželku a ne jako matku. Tak já tě tady k tomu, Richarde, určitě něco nechám říct, protože to je taková otázka, která jde jako na obě strany, a ne k muži, ale i jako k ženě, ale i k muži. A co můžeme dělat jako my ženy v takových situacích, že zkrátka začneme být vědomější, kdy třeba, já nevím, jo, se přistihneme, že máme tendenci toho muže napomínat nebo mu říkat takové ty věci, jako já nevím, vem si sebou svačinu, jo, vem si čepici a tak dále. Někdy i my můžeme mít tendenci vlastně vstoupit do té mateřské role a tak tohle vědomě pouštět, jo. Tam jsou další aspekty, jakože ta matka je hodná, matka všechno toleruje, matka má tu bezpodmínečnou lásku, ale partnerka, milenka je třeba i náročná, jo, klade na tom, že nějaké nároky, vyjadřuje, co se jí nelíbí a současně je sexy, což matka není. Ale pak je tam i ta druhá strana a to je strana muže, kdy navzdory tomu, že jako žena třeba neděláš nic špatně, tak ten muž, ano, on má prostě tendenci k ženě přistupovat v mnoha ohledech tak, jako přistupoval k mámě. A když ten vztah s mámou je nějakým způsobem toxický nebo dusivý, řekněme, jo, kdy ta maminka někdy prostě navzdory tomu, že jí je 70 a synáčkovi už je 50, tak se k němu pořád chová, jako kdyby on byl dítě. A setkáváme se s tím, že navzdory pokročilejšímu věku mužů, jak kdyby ten muž nevystoupil z toho, z té pozice dítěte. Tak jestli tady k tomu něco chceš, Richarde, říct? Možná je důležité si uvědomit, s kterou ženou člověk žije, jestli s matkou, nebo jestli s manželkou, s přítelkyní. A tam je důležité si uvědomit, že ta přítelkyně by jakoby, teď se nechci nikoho urazit, ale v těch dřívějších dobách to bylo tak, že vedla jako třeba sultán, jo, ten byl, a jeho harem vedla jeho matka. No to asi muselo být strašný. Prostě podle mě ten moderní vztah funguje jedině tak, že vy si vlastně uvědomíte, že žijete se ženou a musíte s ní být v harmonii. A ta žena vás často cítí lépe, protože ta matka vás má někde jako uhnízděnýho v tom synáčkovi a často si vás v tom potřebuje jako udržet prostě, jo. A ta žena ne, ta vás chce mít jako chlapa, úžasnýho a super. A proto já nemůžu protěžovat
matku před svojí ženou. Člověk by jako měl být spravedlivý, ale prostě ve spoustě případů ta máma jakoby ničí nevědomně ten vztah i protože jakoby jí ta nová sebrala toho hošánka, že jo, toho jejího chlapečka. Takže ona jakoby často nevědomně útočí na tu snachu, nebo si to jmenuje snacha, že jo, na tu jeho manželku, ta tchyně, že jo. A to se všude píše, že jo, tchyně, že to je jako hrozný. Prostě proto, že prostě je nasraná, že přišla o svého synáčka, že jo, který ho celý život vychovávala a snaží se jako vylepšit tu jeho ženu, že jo. A tím ale ji nasírá a naštvává teda, pardon, jsem to řekl takhle. A já osobně bych dal přednost svojí ženě v těchto těch věcech a bavil bych se s ní jako víc otevřeně, než s tou svojí matkou, protože to prostě tak je. No, vy žijete s tou manželkou a ne s tou matkou. Nebo se rozveďte s manželkou a vemte si matku za ženu. Ne, bydlete s ní prostě, spousta chlapů to takhle skončilo. Jsou u ní, jsou naštvaný na tu matku, furt se s ní hádají, prostě jsou nedorostlí, nejsou prostě dospělí ty muži. Jo? Když se podíváte na chlapa, který pořád jezdí každý týden nebo dvakrát týdně za svojí matkou, aby jí něco to není úplně chlap do vztahu. Prostě to je divný, on potřebuje být doma a ne pořád něco řešit s tou matkou, který nefunguje, třeba otec nebo něco takového. Takže já jsem takový radikálnější tady v tom, matka má otce od toho, jo, jako, nebo matka má svýho manžela od toho, nebo partnera, nebo novýho partnera, aby si s ním řešila ty svý emoce, jo. A jakmile ta matka začne zasahovat do toho vztahu s tou vaší manželkou a vaším, tak to znamená, že matka není dostatečně, protože je to taky žena, že jo, sexuálně a životně naplněná a tady cpe se prostě do toho vašeho vztahu. A vy potřebujete, aby jo, prostě tam nebyla, aby, no úplně si mi teď trefila téma teda, pardon. Na tohle já jsem takový. Já bych to asi nic nerozvíjel. Prostě pojďme dál. Matku. No. Pojďme dál a tady máme ještě další věc, kterou jsme říkali, co můžu udělat já jako žena, abych podpořila polaritu ve vztahu a vůbec abych podpořila se v tom, že mi je v životě líp. Mluvili jsme o tom, že je to uvolnění, je to takové jako uvolněné spočinutí v sobě, a o které pečujeme i navzdory tomu, že třeba nemáme ideální životní podmínky. Jo? Že já tady mám i dotaz, můj dotaz zní, proč stále nacházím slabé muže, ničí mě být silnější a odolnější, než jsou mý partneři. Můj ex-manžel mi utekl s jinou ženou a vzdal se dětí a o to více jsem tvrdší. A samozřejmě pořád přitahuji slabé muže. Nemůžu povolit, prostě se nenašel muž, který mi chce dát lásku bez podmínek. A tohle většinou opravdu vyžaduje, abychom pochopili, že potřebujeme jít do takového jako léčení, jo, kdy jsme prožili těžké věci, to, že jsme stuhli a že jsme si vytvořili ten krunýř, mělo svůj význam v té dané době, že to byla taková jako strategie přežití, ale pak nadchází i doba, kdy už to potřebujeme pustit. A když to začneme pouštět, tak se většinou objeví to údolí slz a frustrace a vzteku. Vlastně ty emoce, které jsme třeba v té době nedokázali si naplno připustit a prožít, protože jsme potřebovali fungovat. A tak jsme je jako zatlačili. Ale když se potom chceme znovu otevřít, tak ty emoce se přihlásí o slovo. A někdy potom i zpětně vlastně potřebujeme znovu prožít to, na co jsme si nedali prostor v té dané době. A tam může být pocit totální křehkosti, zranitelnosti, zoufalství, smutku, vzteku. Jo? A tenhle balíček si zkrátka dovolit, procítit, prožít. A ono spolu s tím to odchází a přichází úleva. A to je to, co přináší to potřebné změkčení. Jo? Ta stuhlost je tam proto, že ta stuhlost a napětí je tím určitým obranným štítem, aby ze mě náhodou nevylezly ty emoce, které mě zoufale bolí. A ta cesta k povolení je povolit ty emoce. Já bych tady k tomu doporučila i zase ten kurz Láska je tvůj zdroj, o kterém jsem mluvila,
ale i práci s tělem, jo, masáže. My kromě toho, že děláme ty partnerský témata, tak máme i výcvik, takový hluboký práce s tělem a duší, výcvik kortač, co retouch se to píše, tak to je taková jako hluboká cesta vnitřní přeměny, řekla bych. A současně tyhle masáže můžete i prožít v individuální podobě v masážním prostoru, který jsme před lety vytvořili v prostoru Arkája. A právě ta cesta přes tělo je často tou cestou zpátky k sobě sama. Jo, to, co nám dovoluje pustit i ty obranné strategie, které už nepotřebujeme. Tam je důležité si uvědomit, tohle už nepřebuju, tohle už můžu pustit. A to je pak i to, co změní tu další vztahovou dynamiku. Ale je důležitý si tak nějak vnitřně jako poblahopřát, jo, přijmout to, mít soucit se sebou, že, a vědět, jako udělala jsem to nejlíp, jak to šlo, prostě jsem fungovala, přežila jsem to drsný období a teď už je čas povolit, teď už to nepotřebuju, teď už se můžu a chci znovu otevřít. A šla bych na to přes tu práci s tělem a přes další zdroje, které podporují tu otevřenost a láskyplné prožívání a krůček za krůčkem si k tomu hledat cestu. No a když, takže my jsme mluvili o těch ženských věcech, pak jsme zmiňovali, že pro muže je to zase pevnost, struktura a to, co podporuje tu sílu fyzickou i psychickou, co vede muže i k takovému vnitřnímu klidu ve výsledku a takové radosti. No a to, co byste mohli dělat ve vztahu, je polaritní dotek. A tady vám aspoň v obrysech chceme říct, že jako mužská a ženská těla většinou reagují jiným způsobem na doteky a to, co podporuje a otevírá a nabíjí energii to ženské tělo, může být velmi odlišné od toho, co podporuje muže jako partnera. A my se tady ve vztazích často někdy nepotkáváme, protože dáváme tomu druhému takový dotek, jaký bychom si přáli pro sebe, ale je dost velká šance, že doma máte partnera nebo partnerku, který je podpořen skrz jiný typ doteku, než co si pro sebe přejete. Takže tohle vyžaduje zvýšenou citlivost a vnímavost. A v těch dotecích jsou i určité zákonitosti, které samozřejmě neplatí na 100%, ale to, s čím byste mohli víc uspět, když se dotýkáte ženy, jsou doteky, které nejsou prvoplánově jako sexuální nebo se právě nedotýkají těch intimních partií, nejdou rovnou na prsa nebo mezi nohy. A my často slyšíme, že ženy mají pocit, že partner jde moc rychle na věc, jo? Že ona se ještě nestihla ani otevřít a on už je jako vlastně několik kroků před ním v tom sexuálním rytmu. A nebo ta žena se sama tlačí, aby se jako rychle otevřela, aby byla rychle připravena. Ale je přirozené, že to ženské tělo velmi často potřebuje mnohem víc času na to, aby se uvolnilo a otevřelo. A to, co ženu otevírá, jsou doteky, které bychom si mohli zařadit i jako takové asexuální třeba, jo? Že tam může patřit jako obětí nebo a nevím, masáž chodidel, hlazení ve vlasech, takové spíš doteky, které nemají ten cíl v sobě. Jo? Jsou takové, jako že já tě tady budu hladit do nekonečna, mám spoustu času. A to je ve výsledku i to, co ženu sexuálně může otevřít. A na druhou stranu, když se dotýkáte muže, tak ženy často přistupují k tomu muži tak, jak by si přáli, aby to bylo u nich. Takže než se vůbec může dotknout, tak se ho zeptají, jak se má, jak se cítí, chtějí si popovídat, navázat ten kontakt ještě nějakým jiným způsobem. A pak třeba začnou nějakým dotekem, který je takzvaně od lesa. Jo? Tak jako nenápadně se začnou chytnou ho za ruku nebo ho pohladí po tváři a tak dále. A vlastně tím žena může chtít iniciovat tu sexuální předehru. Ale pokud je muž maskulinní, tak on nepotřebuje moc tady toho typu sexuální předehry a spíš očekává, kdy se ho dotknete v těch nejintimnějších partiích, protože to je to, co otevírá a energeticky nabíjí to mužské tělo. A určitě jsou výjimky, takže to musíte vždycky prozkoumat, jestli to zrovna platí ve vašem partnerství. Můžete si o tom i třeba promluvit s mužem nebo se svojí ženou, prozkoumat to.
A taky bývá důležité, protože pokud tohle žena zavede, někdy ženy právě říkají, no jo, ale já když se ho jako dotknu takhle přímočaře, tak on hnedka po mně jako vyjede a myslí si, že hned bude sex. Jo? Tak to je taky důležitý pak pro muže, abyste věděli, že to, že se vás partnerka dotkne, ještě nemusí rovnou znamenat, že chce jít na věc, ale že to může být takový způsob, jak si dovolit, aby se vaše tělo probudilo a oživilo a že z toho můžete pokračovat nějakou delší dobu. Já tady určitě ještě chci říct, že mnoho párů zjistí, že nemá intimní život, protože tak nějak čekají, že to na ně přijde. Jo? Takový očekávání, že jako čekáme, až budeme mít chuť, ale to se vám po pár letech ve vztahu s prací, s dětma velmi často najednou už nedaří, protože když nesytíme se navzájem pozorností a nebereme si čas na to, abychom spolu třeba jenom tak byli, nebo abychom jenom sdíleli o tom, jak se jeden a druhý cítí, jak se máme, nebo nezdílíme o našich přáních a najednou sdílíme jenom o tom, co kdo potřebuje zařídit, co se musí udělat, co bude k večeři. Jo, a najednou tam jako vlastně chybí i takový to sdílení o našem prožívání, o našich snech, chybí tam jenom bytí spolu. Prostě ty věci, které často děláme na začátku vztahu velmi hojně, ale potom v tom provozu života na ně zapomínáme. A tohle je důležité do toho vztahu taky vrátit, i když už spolu třeba žijete 20 let, tak pochopit, že ta chemie, kterou si spojujeme s počáteční zamilovaností, není výsadou jenom počátku, ale když děláte podobné věci jako na začátku i po těch 20 letech, tak se vám najednou vrátí i ty motýlci do břicha a tak dále. Jo, že je to opravdu o tom, co a jak děláme. S tím rozdílem, že po 20 letech někdy už ve vztahu máme i takové právě ty zranění, uzavření se a podobně, takže tam je to práce s emocema, jak to jako zvládnout, když se nám začnou otevírat takový to, a když ty si tehdy bla, bla, bla. Ale tím se dá projít, tím se to krásně pročistí a vy můžete mít velmi zajímavý a šťavnatý vztah i po velmi dlouhé době, co jste spolu, když si dovolíte tomu dát tu pozornost. A polaritní dotek může být jedna z těch věcí, které vám můžou pomoct se znovu přiblížit. A nemusí to být nic složitého, nemusí to být nic dlouhého. Můžete to opravdu začlenit do každodenního běhu vašeho života a dělat si, já říkám někdy třeba takový jako desetiminutovky v obětí, nebo i to, že jdete na procházku na 10 minut a držíte se za ruku a nic u toho neříkáte. Jo? To jsou takové drobné věci, které způsobí obrovský rozdíl v tom, jak se cítíte. A velmi to souvisí s tím, že si dovolíme stišovat naše myšlenky a jít do prožitku v těle. Proto je velmi podporující, když začleníte do života víc obětí, víc držení se za ruku nebo delší polibek. Jo? Třeba když jdete ráno do práce a večer se vracíte z práce, tak si dáte pusu a postaráte se o to, aby to nebylo jenom takový jako letmý na tvář, ale aby to byl polibek, který trvá 5 až 10 sekund. Jo? A tahle drobnost, to nemůžete říct, jako, že na to nemáte čas. Jo? To je tak malý čas, že na to samozřejmě máte čas, ale když máte 5-sekundový polibek, tak už to vytváří nějakou chemii ve vašem těle. Jo? A když to uděláte 2x za den, a děláte to den po dní, tak to začne vytvářet velký rozdíl v tom, jak se ve vztahu cítíte. A jsou to právě tyhle drobnosti, které, když je děláte hojně, často, pravidelně, tak mezi vámi vytváří tu jiskru a láskyplné pouto. A naopak, když je přestanete dělat a neděláte je dlouho, tak najednou zjistíte, že jste tam jak dva spolubydlící a že se třeba začnete poukat někam jinam. Já možná k tomu líbání, tam je dobrý si uvědomit dvě věci. Jednak, že, protože říkám, že spousta lidí neumí líbat a dělají takový tvrdý to líbání. Ono je správně tak jako hezky, jo, jakoby jemně změkčit ty rty a jakoby přiblížit se k sobě jemně a cítit jeden druhého. A druhá věc je, že je krásný se nechat třeba líbat na krku jako žena
A protože muž může přistoupit zezadu a jemně může vlastně políbit ten krk, to a co je důležitý, chlapi, že když chcete vytvořit polaritu ve vztahu, tak neděláte vtipy, jo, tady z těch věcí. Hrozně moc mužů českých dělá vtipy tady z té intimity, jo, šaškárny, vtipy, jakoby bere z toho energie, zatímco protože je to tak důležitý, tak my sválně to schazujeme a ukazujeme, jak už to teda důležitý není a důležitý teda jenom ten sex, ale to je prostě absolutní nepochopení toho, jak se otevírá žena, že jo? Takže prostě já prostě musím k té ženě i po těch 50, 30, 20 letech, 10 přistupovat, jako kdybych jí znova balil. Prostě přijdu domů a musím jí tak trochu zbalit. Musím být s ní vědomý, musím jí vyslechnout, musím jí dát prostor. A když tohle nechci dělat, tak nemám být s ženou ve vztahu, protože jinak trápím. Hmm. Že opravdu je to jako důležitý si uvědomit, že spousta chlapů jsou takový vtipálci, jo, který si myslí, že jsou v hospodě a ostatní se tomu budou smát a to prostě jako fakt nefunguje. Tu ženu to obrovským způsobem zraňuje. A ona pak začne být taková tvrdá, ostrá prostě a je jenom velmi malý procento osvícených žen, který to umí přetočit, který se tomu umí zasmát, který si řeknou, Ježíš, ty jsi trouba, co to říkáš, jo? A udělají si srandu z těch chlapů zase zpátky. A tam to pak jako švitoří a funguje, protože ona je jakoby víc maskulinní, to znamená jako dvě, teď mi tam něco chroustá, dvě maskulinní bytosti se prostě potkají trošičku a pak je to pro ně jakoby jednodušší, protože si rozumí. Ale není tam ta vášeň a ta láska tolik. My teď máme ještě chvilku prostoru odpovídat na vaše otázky, jinak tady je dotaz, jak a kde pokládat dotazy, tak přesně tady, jo, tahle otázka je zrovna z komentáře u YouTube videa, tak přesně do komentářů tam u YouTube, tak přesně tam psát. A jinak já tady ještě udělám takový okýnko, když se bavíme o tom, jak podpořit ty vztahy, tak jeden z velmi jako z kurzu s velmi dlouhou tradicí je retreat pro páry, který pořádáme už od roku 2005. A většinou to je víkendový formát, tak jako nadcházející kurz, který bude v červenci, anebo potom další v srpnu. Ten červencový je zajímavý tím, že ho můžete absolvovat jak naživo na Váňově statku u Pelhřimova, kde ho pořádáme, tak ale kdybyste chtěli, tak můžete i z domova, kdy potom budete připojeni k živému vysílání z toho Váňova statku. A máte pak navíc ještě na celý měsíc přístup k záznamu toho kurzu. A tak jako vlastně byste tam byli s náma, s tím, že uvidíte jenom mě a Richarda, neuvidíte ostatní účastníky, ale uvidíte nás, jak učíme. Takže je to takový, že můžete zažít ten kurz i z domova, pokud by to pro vás z nějakého důvodu bylo přijatelnější, nebo zkrátka nemáte možnost přijet naživo. No a potom k těm párovým věcem máme i úplnou novinku. Je to, tomu říkáme, transformační dovolená, protože je to kurz, který má 5 dní a to už je docela dlouhá doba na to, aby se některé věci ve vašem vztahu přeměnily a usadily. A je to kurz, kde se hodně zaměříme na praxi toho, jak vytvořit víc radosti, energie v vašem těle a mezi vámi v partnerství. Jo, je to párový kurz, kde budeme předávat a trénovat praxe zaměřené na to, abyste jako ženy byly právě víc uvolněné, abyste se dokázali s lehkostí odevzdat, aby vám bylo příjemně ve vašem těle a cítili jste se v bezpečí a v lásce a muže budeme podporovat, aby stáli ve své síle, aby se cítili uvnitř silně, stabilně, klidně, a i třeba ve víru ženských emocí a ještě si to užívali. A budeme se zaměřovat i na praxe, které mezi vámi podpoří to proudění, jiskrnost. A budeme pracovat i s tím, jak momenty, které by ve vztahu jindy mohly být konfliktní, na místo vzteku se mohly přelít do vášně. A budeme pracovat i s dotekem, s masážemi, kdy potom tak všechny intimnější věci probíhají v soukromějších pokojů. Takže je na co se těšit a pro ty z vás, kdo si chcete dát takovou opravdu hlubokou cestu ve vašem vztahu, ať už potřebujete něco opravit nebo dosytit, anebo zkrátka ten svůj vztah chcete ještě víc podpořit a načechrat,
tak přijeďte v srpnu 10. až 14. srpna. Láska a polarita. A tenhle kurz děláme pouze jednou za rok, takže nečekejte na další termín, protože jen tak brzy nebude. A já jsem vám slíbila, že se dostaneme ještě k dotazům. A tak je tu jeden dotaz, on je tady víc. Já ještě, než to řekneš, zdravím do Soutoku umělníka. Takový dva naše, co teď byli na tom Kortač jedničce, a oni mi posílali fotku, já ti pak ukážu, já nechci ukazovat, kdo to je, ale krásně nás poslouchají, takže zdravíme naše zubaře. No a já tady mám dotaz. Partner byl po retreatu, je to od absolventů retreatu pro páry, partner byl po retreatu skvělý, opět ho ale pustilo, po chvíli se ho to pustilo a vrátil se zpět do starých kolejí. I když mu tak bylo o moc lépe. Znamená to, že pro něj nejsem ta pravá? Tak já se trošku jako usmívám, jo, protože tohle je velmi typický vzorec, kdy něco se děje na straně muže a žena si říká, oh, se mnou je něco špatně, já nejsem ta pravá, jo, nebo já se mu nelíbím a tak dále. Ale s tím to vůbec, ale vůbec nesouvisí. No a to, že se vracíme do starých kolejí, jak je tady psáno, to je pro nás velmi přirozené, nejenom ve vztahu, ale ve všech oblastech. A já vám to přiblížím na disciplínách, kde si to dokážete mnohem líp představit. Jo? Řekněme, že se najednou rozhodnete, že posílíte svoje tělo, že chcete mít víc svaly nebo chcete být pružnější a tak dále. No tak co uděláte? Že jo? Začnete posilovat, jdete do fitka, začnete běhat, začnete dělat jogu podle toho, jaký chcete mít efekt. A nikdo nečeká, že si na jeden víkend zacvičíte a máte vystaráno na celý život, to si nemyslí nikdo, jo? Že byste si zajeli na nějaké jogové soustředění a najednou od té chvíle už byste byli nejenom zdraví a flexibilní. Ne, to si nemyslí vůbec nikdo. Ale v tom vztahu ve výsledku je to mnohem jednodušší než v té józe, protože vy ve chvíli, že jo, abyste byli pružní, tak vlastně tu jogu potřebujete cvičit už pořád, nebo abyste měli ty svaly, tak potřebujete průběžně posilovat pořád, pravidelně. A když najednou polevíte na týden, na měsíc, jo, a třeba by to bylo proto, že jste nemocný, tak přestanete cvičit, no tak jasně, že si toho všimnete na svém těle a musíte zase začít a znovu se vrátit k té praxi. A tady bych teda skoro řekla, že ve vztazích je to ještě o něco jednodušší, protože jakmile vy si ty věci zažijete, tak vy už najednou nemusíte tak na sílu posilovat nebo protahovat, protože už se to stává víc vaší každodenní součástí. Ale potřebujete si víc vzít ten čas na to, aby se to ukotvilo ve vašem životě. To znamená, že třeba ty věci, které vás na retreatu pro páry podporovaly, že si je zadáte do kalendáře a něco z toho, nemusí to být vůbec všechno a nemusí to být moc, ale aspoň něco z toho děláte pravidelně znovu a znovu a znovu a znovu. A určitě to nebude spontánní a určitě to nebude v mnoha chvílích jednoduchý. Budete se muset překonávat, budete mít rezistenci, budete unavený, nebude se vám chtít, protože ten náš systém má tendenci se vrátit do toho, co důvěrně známe. I když to třeba bylo úplně špatný, tak něco v nás v tom chce zůstat, protože my to známe. Jo? Nebo když třeba jsme měli jako děti prostě zkušenosti se vztahem našich rodičů, bylo to takový dysfunkční, v mnoha ohledech zraňující, ale my se v tom nějakým způsobem cítíme doma. A máme pak dokonce tendenci vytvářet podobnou realitu, navzdory tomu, že nám ubližuje, ale je to taková naše definice, jakože a to je láska, to je domov, tohle chci. Takže si schválně vybíráme vztahy, kde je třeba hodně dramatu, protože jsme si to zažili v dětství. A to neznamená, že bychom tím měli být ovlivněni na celý život. My to můžeme měnit, ale vyžaduje to disciplínu a vyžaduje to vlastně i určitý jako právě ten výstup ze zóny komfortu. Jo? Takže nezůstáváme jenom v tom pohodlí, ale že opravdu jdeme tak, jako si někdo jde zacvičit nebo někdo mění jídelníček a řekne si, vysadím cukry a samozřejmě zažívá strašnou chuť prostě na ty cukry různýho druhu. Ale když to překoná a vytvoří si nový návyk ohledně stravování, tak pak už je to najednou jednoduchý. A i v kontextu vztahu je to o budování nových návyků ve vztahu. A k tomu patří, že něco udržuju na té každodenní úrovni,
a že třeba průběžně, já nevím, čtu si knížky a aplikuju to, sleduju online programy a aplikuju to, dívám se na takovýhle vysílání, nechám se tím inspirovat a aplikuju to, nebo třeba jdu na další kurz, jo, i buď to zopakovat si klidně ten samej, nebo teď máte možnost jít na Láska a polarita. Nechtějte po sobě, aby jeden víkend vám obrátil partnerství vzhůru nohama, pokud vy ty změny nezačnete vědomě integrovat do svého života. A znovu říkám, můžou to být drobnosti, ono vám to nemusí zabírat mraky času, jo? To může být 10 až 30 minut denně vaší pozornosti, která je najednou trošku jiná, co se týká vašeho partnera nebo partnerky a udělá vám to úplně jiný vztah. Ale potřebujete na to myslet, potřebujete to trénovat. Jak se říká, že ty kapičky vykapou, že jo, po nějaký době díru i do kamene, tak právě vy potřebujete takový kapičky, které podporují váš vztah a vědět, že potřebujete kapat každý den, pořád znovu a znovu, a to vám vytvoří tu novou vztahovou realitu. Ale vůbec se nebičujte, že jako je, tak my jsme na víkend někam odjeli, bylo to skvělý, bylo to nádherný a po pár týdnech nebo měsících se všechno vrátilo do starých kolejí. Jo, to se stalo spoustě lidem, je to velmi přirozený, ale co to znamená? Pokud vám na retreatu něco pomohlo, no tak začněte znovu dělat ty věci, které vám pomáhaly a ono vám to pomůže zas. Že to je jako, vůbec se neobvinujte a určitě tam není nic o tom, že by partner, že by žena nebyla ta pravá pro svého partnera. Prostě pokud vám ty věci fungovaly, tak je to skvělý znamení, akorát potřebujete vytrvat. A pak tady mám dotaz. Dobrý den, žárlím na muže, na manžela, když se kouká na jiné ženy. To mám úplně pocit, že se mu nelíbím a hned mu to vyčítám a většinou se pohádáme a nedokážu to přejít. Tak já tě asi nechám, Richarde, k tomu promluvit. Za mě bych řekla, že jako velký díl té práce je zase to, co můžeme my ženy udělat sami se sebou. A to je opět, jo, láska mít k sobě. Se tak, ráda, přesně tak. Jo, a když já jako žena mám tu sebe, důvěru, respekt vůči sobě, úctu, láskyplný přístup vůči sobě, tak mě to jednak nebude tolik vadit, ale pravděpodobně i způsobím, že ten muž se bude dívat víc na mě, než na někoho jiného. Že ten náš postoj k sobě hodně ovlivňuje to, jak se k nám chovají ostatní. Takže já bych jako za sebe bych doporučila spíš, než se to snažit ukočírovat na jeho straně a být z toho vystresla, tak opravdu vstoupit do toho, jakože já jsem úžasná, já jsem hodná lásky a pozornosti a já sama sobě dávám lásku a pozornost a to je ve výsledku i to, co způsobuje, že muž mi dává lásku a pozornost. Jo. To, jak přistupuju k sobě, jak kdyby dává návod tomu muži, jak on má přistupovat ke mně. Já možná řeknu, proč muži se nadívají na směrem, na tím, že mnama. To je taková určitá přirozenost, která je velmi důležitá k tomu, aby jsme mohli i vytvářet určitou šťávu v tom vztahu. Jo, muž, když se jenom zavře k té jedné ženě a vlastně neposílá tu energii nikam jinam, tak jemu se i zavře sexualita určitým způsobem. Je to fakt zvláštní, ale to, jakým způsobem se dívá, to je správný si trochu poštelovat, jo, nebo prostě jako poladit to. Když jsem hladovej, jsem nadrženej, tak prostě nějakým způsobem sjíždím ty ženy, že si tak jako si je beru a chci s nima, představu si něco v hlavě. Když jsem úplně vyprahlej, prázdnej, někdo závislý na pornu, jako úplně prostě vypuštěnej, vystříkanej, tak třeba, nebo jsem přepracovaný, tak mě ženy zase nezajímají, tak jsem jako prázdnej a nevzniká tam žádná šťáva a dokonce těmhle mužům vzniká i taková jako takový odpor k životu, že prostě toho má jako dost, je to na ně moc. A to, jak by se to správně mělo dělat, je, že já jakoby, jak to říct, uctím tu krásu, ale nevytvářím tam s nima jako v té hlavě nějaký vztahy nebo nějaký příběhy nebo si jako neberu. Já tak jako to přebytečné světlo, to, co prostě jako z nich září, to, co je to, tak jako tam s tím jsem
A stejný způsob můžeš být i s dcerou, protože dcera taky jako, to je právě velmi těžký téma, je s dcerou, kdy ona začne být krásná, začne být sexy, živá, tak já nemůžu vytvářet sexuální vztah s dcerou. To je prostě strašně důležitý. Já jenom tam jako s ní jsem, uctím jí a vytvořím tam ten prostor pro to, aby ona mohla dospívat, mohla být živá, ale neodmítám jí. To je strašně důležitý. Jo? Stejně to jako s těma cizíma ženama. Já je neodmítám, nezavírám se tomu, ale jenom to jako vidím a dávám tomu ten prostor. Jo? Já s těma cizíma ženama je ta výhoda, že tam může vznikat ještě ta určitá jako polarita, ta živost, ta určitá vášeň, kterou já pak můžu vzít domů. Jo? To znamená, já jsem takový jako nabitej, takový oživený. Tím nemyslím, že bych si s někým něco začínal vůbec. Jo? A tohle téma je velmi, jak to říct, kontraverzní, protože spousta žen obrovsky žárlí, jenom když se člověk podívá někam jinam. A není to třeba, tím spíš si kazí ten vztah. Kdyby mu dali víc svobody, protože muže podporuje ve vztahu svoboda. To znamená, čím větší svobodu mu dáte, tak tím víc on zůstane u vás. To je strašně zajímavý. Jo? A ženy to chtějí přesně obráceně. Ne, nic nesmíš, nikam nepůjdeš, no o to víc on bude zahýbat. Přesně tak to je. A o tom dokonce existuje nějaký takový vtipný film, kde jsou tři muži a tři ženy. Hraje tam Jennifer Aniston, myslím. A nějaká moudrá žena jim tam, oni tam jako vyslechnou a ona říká, já svýmu partnerovi dávám vždycky týden off, ať si s kým chce, ať si kde chce. Jo, to je ta myšlenka toho filmu. A oni se nějak jako toho chytnou, od toho odejdu, jako musíte se na to jako podívat. Ale princip je, co dělají ty chlapy? Mají úplnou svobodu, můžou si spát s kým chtějí. První čtyři dny z toho filmu jenom jí a chlastají, jo. Ani nejdou nikoho balit. A pak jdou někoho balit. A je to úplně jako strašný, vůbec to jako nefunguje. Oni se vlastně bojejí, nechtějí. A pak se vrátí do toho vztahu a jsou vlastně šťastní. Což je jako hrozný. A já tím nechci říkat, že všichni to máme stejně. Ale ten princip je, že když řekneš muži, že má svobodu, tak on je takový otevřenější. Nemyslím úplnou svobodu, ale když mu jakoby do těch, když se ho nesnažíme prostě si úplně udržet, to je jako špatně. Na druhou stranu, spousta chlapů dělá tu chybu, že říká ženě, máš svobodu, můžeš si dělat, co chceš. Ženy nezajímá svoboda, ženy zajímá láska a bezpečí. Ale svoboda není tak důležitá. Oni potřebují, aby je ten muž miloval, aby je dokázal být s nima přítomnej, aby byl pevnej, jasnej, přítomnej, láskyplnej. Ale slovo svoboda, dělej si s kým se, co chceš, to žena nechce, ona chce s tím jedním mužem jít do hloubky. Nepotřebuje svobodu, protože tam je ta láska. Jo? Láska není úplně svobodná, ta je prostě zamilovaná, ta je v nesvobodě, ta je úplně totálním propojení. Jo? Ženy i milujou být vedený, to není svoboda. Ona nepotřebuje svobodu, co si chce dělat, ona chce být vedená lépe, než se sama vede. Jo, to je často, to mají ženy. Ne všechny samozřejmě. Já tady mluvím o určitým jako procentu, který tohle z toho milujou. A samozřejmě v dnešní nové době je i spousta žen, který chtějí asi tu svobodu, ale pak jsou v opačné polaritě, pak se diví, že si vybírají jemný muže, že to není úplně jasný, nebo že muži nechtějí. Je toho tady moc, teď co by se dalo říkat, ale nemáme úplně čas, já budu potřebovat končit. Tak možná ještě jeden dotaz tady. Co když si muž dá na místo partnerky dceru, a to od narození? Vlastně si urobí ženu z dcery. Jak s tímhle pracovat? A co mě k tomu napadá, je... Já nevím, že, já nemám děti, takže já to nechám na tom. Mně napadá, že ta dcera, ona je vlastně, řekněme, tou nespoutanou verzí té maminky. Jo, ta dcera, to dítě je velmi spontánní, velmi přirozený a tak bych skoro typla, že je tam ta fascinace právě tou živostí, spontaneitou, bezprostředností. A tak můj tip by byl pro ženu maminku bejt víc spontánní, bejt víc bezprostřední, bejt víc hravá, jo? Protože si dokážu představit, že ten muž je přirozeně fascinovaný určitýma kvalitama, který ta maminka má taky, ale má je v sobě nějakým způsobem potlačený, zregulovaný, vyplý. Jo?
A tak já bych se jako žena začala dívat na to, kde mám radost ve svém životě, kde se můžu spontánně projevovat bez nějaký seberegulace, kde si dovolím třeba i, já nevím, poskakovat jako malá holčička, vyjadřovat emoce jako ta holčička, i když samozřejmě už jiným způsobem jako dospělá žena, ale nějak mi tam chodí, že to může souviset i s tématem určitý sebekontroly nebo seberegulace, kterou má ta dospělá žena a kterou ta holčička ještě nemá. A právě proto toho muže, tátu může fascinovat, protože je to ta určitá živost a hravost, kterou ale i jako dospělá žena, jako dospělý ženy můžeme stělesňovat taky. Tak na tohle bych se zaměřila. A my se blížíme k závěru dnešního vysílání. My vám moc děkujeme za vaše otázky, za vaši pozornost. Někdo jste se ptali, jestli bude záznam k tomuhle vysílání, nebo jste se třeba připojili až v jeho průběhu. Takže my necháváme většinou alespoň týden a někdy déle to vysílání běžet, pak ho většinou zase stahujeme z oběhu, ale po dobu následujících pár týdnů ho ještě budete moct najít na YouTube kanálu Denisa Říha Palečková i na veřejném Facebooku Denisa Říha Palečková, takže tam se pořád ještě můžete podívat na záznam. A podělte se i mezi svými přáteli, pokud budete chtít a pokud vám to bude dávat smysl. A my vám moc přejeme, abyste ve svých vztazích a životech zažívali hodně radosti, hodně lásky, hodně lehkosti, hravosti, aby ty náročnější věci, které vás potkávají, a v tom nejlepším slova smyslu vedly k vašemu růstu a takovému posílení. Jak se říká, co tě nezabije, to tě posílí. Ale současně vám přejeme, abyste mohli růst i skrz radost a potěšení víc než skrz ty bolavé situace. A pokud budete chtít podpořit, tak určitě neváhejte se na nás obrátit a využít i některý z programů a kurzů, které nabízíme, které vás opravdu jako provedou a poskytnou vám další vhledy a prožitky, které vám pomůžou k tomu, abyste ten vztah i sebe opečovali a podpořili způsobem, který vám bude dávat smysl. Takže ještě jednou moc děkujeme, mějte se krásně a my se budeme těšit opět někdy na viděnou. Taky mějte se moc hezky, pozdravujeme z Brna. Tak. Tady zkouším dávat nějakou hudbu nakonec, ale mám limitované možnosti, ale nenabíhá mi. Tak to bude bez hudby, bude to bez závěrečné znělky. Mějte se krásně.